Dozujte lidi, tady Ikr. A já vás chci provést mým domem. Ještě není hotový. Jestli to sami vidíte, takže... A... Opět ven na náš bazének. Všechno, já survivalu. Vy se divíte, proč má akorát dým u sebe. To vám řeknu hned, mám jen tak. To je původní domek. Z toho jsem si už všechno vystěhoval, takže se dám vládíme ven. Jen tak, za vás. A v dnešním díle uděláme takovou menší kravinku. A to bude vyhození starého domu do povětří. A, jau, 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 co to bylo? Proběhnou. Nic. TNT pár vezmeme. Trochu rudy tu. Tlačí. A nebo že by? Dobrý nápad. To nemám. Není moc dobrý. Takže dovnitř. Dobrý. Trošku štve. Ten dům. Rozbím to tým tečkem, takže nenadávajte, je vám přesný. Takže jedno, druhý. Takhle. A teď tam trafil. Já jsem zpátky, jenom jsem vystoupil kvůli ségře. Pane, zmutil jsem na mám dvě ségry, takže. A ještě jsem si došel tady pro ty pro nástroje a taky nenadávajte a zatejte ho, protože ježišmarja, proč to kopu? A to jsem aspoň, ježišmarja, já jsem kůl. Zapomněl vzít klumpa. A dobrý. Možná slyšíte v pozadí, možná ne. A jestli neslyšíte, buďte rádi. Tak a tady se uděláme takový douk. A na počest našemu starému domu stavíme nemůžu položit dým, protože položím sem. Mára tady nechce, že dobrý. Položím se to. Jde se na to. Kopteme, kopteme, kopteme. Máme to vyletí dobrý. No a všichni budeme spokojení. Takže postavím na každém dům. Všichni budou šťastní. Tak, zrovna tady jsme narazili na uhlí.
nám může docela pomoct. Protože kouluje. Víte, ale já jako pušnic mám po ruce, takže... A kdyby něco, tak... Jo, já jsem vám ukázal v zásobě. Proběhne to tak blbě. Tady super, kde je železo? Železo. Tady to. Vlastně to jsou. Dveře tam je. Páčku. Tady se slouším. Čau, čau.